Zdravím všechny Pixely, mé jméno je Pixelores a vítejte u hry Late Night Mob, kterou udělal Lixian a taky jsem si ji měl nejspíš zahrát už dřív, ale... Well... A no, prosím, dobré ráno. Nedar. Aha. Uklidit, jasný. Bordel, jasný. Okay. No problému, Brešku, úplně v pohodě. Samozřejmě, že ti uklidím barák, doufám, že za to dostanu aspoň solidně zaplaceno. A je dobře. VASD na pohybování. OK, to ještě chápu, to ještě zvládnu. Zvednout mop, OK, beru. A uklidit bordel. Kam a co jsi tady dělal, bráško? Jak dosáhneš tohle prostě? Jakým způsobem se stane, že... že, že... Oh. Jakým způsobem se ti stane, že uděláš takový bordel? Dveře jsou zablokované. Pick up trash, place it in the can. Left click to pick up trash. Left click to place trash. OK, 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 uklízení dává smysl, naprosto, naprosto chápu a rozumím tomu, co se po mně chce kámo, to je bordel. Ty nechutné hovado. Co jsi tady dělal? Co to bylo za párty? Kámo, hráli jste asfaltovou párty, nebo jako co se tady dělo? Dobrý, ale jako v pohodě, ne? Já se o to postarám, že jo? Můj mob, který je na všechno, jak na koberce, tak i na podlahu. To měla být normálně jedna z těch, jedna z těch televizních reklam, jak dávají vždycky brzo ráno. Stalo se vám někdy, že jste měli asfaltovou párty ve svém baráku? Nám taky a právě proto si musíte pořídit náš nový mop, který dokáže uklidit úplně všechno. Postará se o koberce, postará se o podlahu. Linoleum není problém s naším nejnovějším mopem. Podívejte, jak skvrny mizí. Jen čistota zůstává. Tyjo, to je hovatský to je strašná prasárna. Jakým způsobem seš vlastně můj kamarád ještě, když to vypadá u tebe doma takhle? Tohle je zelený. Co to je vůbec? Fuj. Fuj. Hnus. Doufám, že mi platíš aspoň solidní peníze za to, že ti tenhle ten humus uklidím, protože z toho by se jeden normálně pozvracel. Flaška, vezme mi. Ale jako jinak to tady je docela... Pěkný. Slyšel jsem něco, jako kdyby se něco psalo, ale to je v pořádku. Máme chlebák, něco a otvírák? To bude asi otvírák. V tom se já moc neznám. Já nejsem na otvírání. Pokud to není mop nebo čištění, nedokážu se v tom orientovat. Flaška, vezmi. Dobrý, zatím se nestává nic hororového, takže vím, že jsem v dobrých rukách. Ale v pořádku, tady někde ještě leželo něco, něco jsem viděl. Jo, tady plechovka. Dobrý, dobrý, zatím neumírám, tak to je v pořádku. A, oh, oh, OK. Entrance uklizeno, living room uklizeno, kitchen, takže zbývá. Halo? Halo? Koupelna a ta vstupní hala, office, master bedroom a druhý ma master bathroom. Kdo tomu říká master bathroom, hlavní koupelna? Jako... Ty o ty hovado. Jak se to tady dokázal zašpinit tak moc, že se ti tady udělá mlha, bráško? Co není normální? Takový humus už jsem dlouho neviděl. A to v téhle branži pracuju už 78 let. Neptejte se, kolik mi je. Neodpovím vám. Ale v tělech těch zkušenostech dlouholetých tkví moje uklízací schopnosti, které jsou naprosto perfektní, a precizní, a geniální. Našel jsem klíč. OK? Mám ho? bráško, OK, kámo, f uh, hmm, budu ti říkat, František, nech mě být Franto. Úplně. Uh, Oh boy, oh boy, um, um, tohle není ono, door is locked, a já nemám, bráško, kámo, kamo. tak jo, dobře, jo. když říkáš, ty jsi ale kulišák, že jo, ty chceš uklízet se mnou, bráško, nechceš, všechno hotový, bathroom, Budu potřebovat brzo, jestli se leknu ještě jednou. Preciznost. Humus. Nemůžeš mít víc košů než jenom jeden, nemůžu si tu popelnici vzít sebou a ločit si tím práci. To moje dlouhletý schopnosti jako nedovolujou. Ty jo, to s každým jedním kouskem bordelu musím udělat cestu až do kuchyně. Ano. Úklíč. Mm, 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 mm. Možná cesta do kuchyně na jednu stranu nebyl zase takový špatný nápad. Tak dobře, tak jo. All right, okay. Já nechci se v tomhle baráku. To není úplně dobrý nápad pro mě, ani moje zdraví. U to cuknutí bylo cítitelný. <laughs> jak moc Tak by... <laughs> Pak jsem zvědavý na záznamu, jak moc jsem sebou škubnul, protože jsem trošku odvrátil pohled od obrazovky. Ale cítil jsem, hodně silný třas v ruce, takže hádám, že to bude vypadat úplně geniálně. OK. Takže nezvedat klíčem, Klíče jsou špatný a nezdravý pro moje zdraví. dokud ale nevezmu klíč, dokud nevezmu klíč, jsem v bezpečí. Tak fungují pravidla her. Dokud nespustíte event, všechno je v pořádku. Duchové nemají právo vás děsit, pokud nespustíte ten, ten, ten moment. Je to všechno? Doufám, že je to všechno. Bude v popelnici někdy na konci, to by bylo docela vtipný. Perfektní. Bathroom, master bedroom, master bathroom. Mm. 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 Jsem nadšen. <laughs> Závěr, samozřejmě, že jo. Jo, já to se jenom uklidím v klídku, nikdo, nech mě, ne, nedělej to, ne, kámo, ale no, tak my můžeme být kámoši, prosím ti, prosím tě, prosím, mě jde uklidit. Da, proč vůbec máš ducha v baráku, možná ten duch je naštvaný, protože má rád prostě odpadky, třeba se živí odpadkem a kdybych ho tady nechal týden, tak možná to uklidí sám, dá si je, mňam mňam, všechno bude dobrý, teď je na mě akorát naštvaný. Ani to není moje chyba. Ha. Tenhle štín je takový zajímavý. Dobrý. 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 Nic neudělal. Dobrý, dobrý, ale neviděl jsem tam žádný klíč. Možná nepotřebuji další klíč. Master bedroom, master bathroom. Možná jsem v pohodě. Hmm. Hmm. Nemám žádný další klíč, tady nevidím nic, co bych přehlížel. Ale já jsem to mohl vyhodit sem. Vážně? Oh boy, Ok, tak jdem. Mm. Mm -mm. Mm -mm. Mm? Dveře jsou zablokované. Ha, hm, moment. Kde je master bathroom? A potaž kde je master bedroom. To bude v druhé části domu, hádám tudy teda v tu chvíli. Right? Moje chyba, měl jsem něco vidět, čekal jsem, že bude za dveřma. Pardon, že jsem se nekoukal, o, omylem jsem myslel tu tvůj event. Moje chyba, hádám. Pojďme to vyklínovat. Je tady někde taky tajný koš, který jsem měl použít správně. Je tady někde? Není. Takže to stejně musím dotáhnout jakoby do druhé místnosti. Proč, proč koupelna jako jediná měla samostatný vlastní koš? prostě vlastně není fér, tyjo. podívejte, jak ten mop ale krásně uklízí i z tohohle toho koberce s těma vysokýma, a, no, ukazuju na monitora, vy to můžete vidět, ale víte, co myslím, s tím hodně a, vysokým hrubým povrchem, ze kterého se fakt špatně umývají věci. Pokud jste, dotěl, pokud jste na, tyhle, na tenhle ten typ koberce někdy vylili kafe, víte, o čem mluvím. S... Ok, tohle. Okay. Soška. Popravil jsem se fakt hodně lek sošky. Ne tak moc jako předtím. Ale lek jsem se. Bude pod postelí. Mm, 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 Jenom vezmu. To za tohleto práci budu muset být. Fakt hodně dobře placený, abych z toho měl radost. Protože tohle je ten moment, kdy z toho zatím nemám ani trochu radost. A oh, tady je koš, já jsem idiot jenom. Oh, fajn, moje chyba. Taky jste mi to nemohli říct? Taky mi to Franta nemohl říct, když už jako, jako na mě čumí a děsí mě tady, nemohl mi aspoň poradit? Že můžu jako, hej, můžeš použít ten koš, který je v té místnosti, nemusíš chodit po každý do kuchyni. S tím se vůbec nepočítalo, jsi jenom idiot. E, tam je krev, tam, tam mě teďka nezajímá. To teďka nebudeme úplně řešit, to je pěkné křeslo, když už jsme u toho. Věřili byste tomu, že mám problémy s pozorností? Jak ne. Tady plechovička. Bob. Nedělej to, nedělej to. OK, a master bathroom. Ale oh, u ty máš housle Jsou to výstrady normálně. Ne, jsou, jsou to pěkně trapný housle. Víte, jak to poznám? Úplně jednoduše. Žádný další kontext není potřeba. Uh. Mm. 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 Mm -hmm. Budu obětován. Dobrý. To je ale velká skvrna. Ta půjde stuha. Ne. Nedělej to. Franto, no tak, můžeme pak být kámoči. Go home. Ty ty používáš můj oblíbený Ferdinand, nekycej, vyčistíš zuby jako žádná jiná pasta. Tak moc, že už žádný zuby mít nebudeš. Já říkám vždycky, nejčistší zuby jsou žádný zuby. Alright, tak jo, tak díky za pokec, bráško. Uvidíme se zase někdy jindy a já zatím prostě jenom tak nějak trošku jako půjdu. Byl by skvělý, kdybych prostě dostal zaplaceno a nechal by mě být, ale ne, to neudělá. No, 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 invest... ne, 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 ne. A job well done. thank Ey. you so much for cleaning the house I really no appreciate you did break a very special and very mm. expensive antique and left all the pieces for me to mm -hmm. clean so mm. I'll be deducting that from your payment mm. so yeah thanks for that no prob no prob I'm satisfied I'm satisfied Půjdu se nechat zabít. Fakt, že jo, ne, udělám to. Podívejte těch lidí. Půjdu to udělat. OK, alright. A oh, byl tam. Byl, byl, byl postavit na chvíli, right? Ha. Huh. Cool detail, my boy. Tak jo, a teďka, v tuhleto chvíli, se rozhoduji nezachránit svůj nevinný mrzký život a místo toho se půjdu podívat, co se vlastně rozbilo což je vždycky to nejlepší rozhodnutí, který můžete udělat se svým životem. Běžte se podívat do čistý bolesti a smrti. Investigate noise. Oh Jesus! Taky čekal jsem, že mě tam aspoň necháš dojít. Když už nic. Když už nic. Very dead. Mm.

Já doufám, že i vám se tahle ta hra líbila a tohleto video samozřejmě taky. Pokud ano, tak to je jenom dobře. Prostě jo. Zatím se mějte. Bye bye.